Ahoj a vítám vás u dalšího dílu z Unturnetu. Tak to jsem si dneska připravil a nasadil jsem si tu naši Biohazard hood, kterou jsem si poctivě našel. A hledám kanister, tady je kanister, a jdem tankovat, takže tady natankujem auto. Byl jsem rád, že jsem sem dojel. A nějak se pomaličku generuje benzín, ale to už myslím, že nás pomaličku... Zombíka. Že nás to pomaličku nebude muset zajímat, protože. Tyjo, tak to ten stojan jsem úplně vydojil a tenhle ten. Tak, jeden rezervní benzín máme, nasadnem. Ten mám pak připravený Horde Beacon, ale i když ten asi si pak odnesu ručně. Tak a my se vydáme do Dead Zony, teda když tady nenabourám auto. Tady bych chtěl asi jenom trošku opravit. Tak. Myslím si, že to je... Doufám teda, že už se konečně... Jo, to by mělo být tím esíčkem někam. Tak, halo, tutu. Tak a my se vydáme semka na ten něco bylej kurz. Vádět někam. Tak ne, opravíme auto. Pokud samozřejmě mám u sebe, tyjo, jaký odvážný zombík. Protáhnem se. Tak, cípni náboje, teďka tyhle asi už nechci. My nemáme blowtorčku, jo. A my, že to tam válema na zemi. Tak nic, tak to, myslím, že toto auto přežije. Tak. Maličku jsme na místě. Jedem někam, že sem, jsem se snažil ukázat na mapě. Tyjo, jsem nechtěl vystoupit. Tak jo, jsme nechtěli. Tak. Čím se přepíná pohled háčkem? Ano, brum, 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 brum. Brum brum a tu. Tak, jsme to trošku přejeli. A jedem. Tak, tady přejedem jelena, nebo uhni. Tak zastavíme radši dál, aby to zombíky nelákalo. Nazdar. Zdravíčko. Zdravíčko. Jaký odolnej, ty, jaký odolňák. Viper magazín teďka nechci. Entering Dead Zone, no jo. Tak, mrtvej bariček. Tamhle to taky ještě umrtvíme. Tak umrtvíme ještě tadyhle toho, jdem se podívat tady k tomu spadlýmu létající talíři. Jo, rail, tak to ani brát nebudu. Taky rail ten brát nebudu. Co tady máme napsaného? Jo, že to jsou nějaký, že nějaký scan planety obsahuje chlorofil a že nějaká očekávaná... Cena je v bilionech kreditů a 71% z toho, cože? Jsou nějak 71% z toho jsou oceány. Že přičem je hodnota je miliony kreditů. Že potřebují tento systém v jeho mají hlídat a že mají jakoby, aby ho nikdo nějakých oproti pirátům, že ho mají hlídat. Jo, a že nějaký ukradení jakékoliv jednotky, že se bude chránit samotný, asi myslím, že něco takového, takže nějaký obranný systém, nějaký planety, kde, aby tam nikdo nechodil a nekrad, aby tam nikdo neto, jak se to jmenuje, když v přírodě někdo pirátí zvířata, to je,
No, plov na černo, ale aby tam někdo nekrat nějaký něco, takže to, takže asi proto spadnul talíř sem k nám, buch. Tak. Takže to je všechno, to je vlastně asi jenom dead zone, mám takovej dojem tady to. Vlastně nic jiného tady ve Washingtonu jakože dead zone není. A přesně si ani nepamatuju, kde ten Unturned, nebo kde ten příběh toho Unturnedu začíná, ale myslím si, že to je na nějakém letišti někde. Že tam jsou nějaký první nakažený nějakým teletním zombí čímsi. No. Jinak asi myslím, že tady na ty asi mapě nic moc extra víc zajímavého mimo toho není, jo. Tamhle se můžeme podívat na vánoční ten věž, která je z Washingtonu, myslím, že asi, možná, nevím. Nebo z New Islandu, nevím, když to má být mapa Washington. A já myslím úplně blbě. Takhle předem zombíka, samozřejmě jsem přejel. Tak to tady zkusíme někdy se promotat. No a já myslím, že to asi bude pro tenhle ten díl všechno, nebudu ho dělat úplně dlouhej a zase doufám, že nebude úplně krátkej. A kdyby byl úplně krátkej, tak se s tím nedá nic moc dělat, protože prostě nám to tak vyšlo teďka. Tak no, tady musím se doklouzat tadyhle, kde parkujem normálně, tak. A co budu chtít dělat příště, tak. Že by Horde Beacon, myslím si, že by to byl úplně ideální Horde Beacon. Ten už jsem před nějakou dobou sliboval, takže tady si takhle vítězoslavně opravím autíčko. Tak, děkuji, pěkně si nám sloužilo. A no a v příštím díle se asi podíváme na zoubek Horde Beaconu, což by bylo zajímavé. Takže myslím, že se s váma rozloučím, takže čau a uvidíme se u dalšího dílu. Čau, čau.